Krásnou sobotu. Ach, ty krásné začátky. Leč tedy jsme tedy usazeni v pohodě a v klidu a máme hodně přemýšlet o minulosti. Vůbec bych se nedívala, že ty nejlepší myšlenky právě s tou budoucností budou spjaty. A to velmi pevně. A budou tak jako zasahovat do té budoucnosti. Plné uvědomění si toho, že něco umíte, že jste něčeho dosáhli, že něco za vámi je, a z toho najednou klíčí nějaká budoucnost. Tedy se do něčeho dalšího můžete pustit naplno a nejspíš ty dvě věci spolu nějak souvisí. Tak to je klíč k tomu úlevnému přemýšlení a možná i k tomu velkému úklidu, který tady byl naznačený včera. A nejzásadnější pak mohou být myšlenky ohledně témat týkajících se něčeho, co nás dlouhodobě udržovalo na místě, strnulé, nijaké, a najednou přijde něco jako ejhle, ta pravá odpověď. Možná je to čas, kdy dostáváme téma na zimu, nebo kdy uzavíráme roční téma. Téma, které tady najednou je, které se uzavírá, pro někoho třeba i otevírá. A my s tím uvědoměním, které přichází v těchto dnech, máme nějak moudře naložit. Možná se něco otevřelo a my to máme přes zimu promyslet. Zároveň s tou akcí tady je totiž i takové jako moudré přemýšlení, rozhodnutí, jako neuspěchat něco. Tam, kde je to zřejmé, tak asi ano, smělé do toho, ale tam, kde tak jako cítíte, že v tom chcete ještě si poležet, tak je asi dobré to nechat. Tak přeju takový jemný, krásný čas vám všem. Čas, ve kterém přijdeme na něco, co nám právě v tuhle chvíli udělá moc dobře a co bude nějak prospěšné i do budoucna. Tak krásnou sobotu.